245. Resuscitace začíná stlačováním hrudníku na tvrdé podložce. 100 až 120 stlačení za minutu do hloubky 5 až 6 cm a volá se 1-5-5. 246. Dýchání z plic do plic není povinné pro každého laika. Kdo ho umí a neohrožuje se, může jet rytmus 30 stlačení a 2 vdechy. 247. AED se používá při resuscitaci, když je po ruce a nezastaví mačkání hrudníku. 248. U podezření na páteř s člověkem nehýbu, dokud normálně dýchá. Když nedýchá, život má přednost a ukládám ho na záda k resuscitaci. 249. Zotavovací poloha je pro bezvědomého, který normálně dýchá, hlavně když hrozí zvracení nebo od něj musím odejít. 250. U krvácení z nosu se předkloní hlava a stiskne měkká část nosu 5 až 10 minut. Nezaklánět. 251. Otevřená zlomenina se nerovná a nehýbe. Volá se 155, masivní krvácení se zastaví a rána se jen lehce kryje. 252. Zlomeniny se nedlahují, nezatěžují a nehýbe se s nimi. Horní končetinu si postižený drží u těla, u dolní se volá 1-5-5. 253. Při vnitřním poranění břicha se volá 1-5-5. Člověk je v pohodlné poloze, zbytečně se s ním nehýbe a sleduje se stav. 254. První pomoc je povinen poskytnout každý, pokud tím neohrozí sebe nebo jiné. Minimum je zavolat 1-5-5 a zajistit bezpečí. 255. Střelné poranění znamená volat 1-5-5 a řešit život ohrožující věci. Masivní krvácení, bezvědomí, nedýchání. 256. Střelné poranění hrudníku při vědomí se nechává v polosedu. Volá se 1-5-5 a rána se běžně nezakrývá neprodyšně. Masivní krvácení má přednost. 257. Mrtvice se pozná podle křivé tváře, slabé poloviny těla a poruchy řeči. 258. U špatně komunikujícího diabetika při vědomí se dá cukr, ideálně tekutý, a když se nelepší, volá se 1-5-5. 259. U zásahu elektrickým proudem se nejdřív člověk izoluje od elektřiny, až pak se řeší jeho stav. 260. U křečí se člověk nedrží silou. Udělá se prostor kolem něj a po odeznění se zkontroluje vědomí. 261. U otravy léky se volá 1-5-5. Zjišťuje se druh léků, může se podat černé uhlí a další postup se konzultuje. 262. U kyselin, zásad a pěnidel se zdracení nevyvolává. 263. Místo nehody se nejlépe určí aplikací záchranka, čísly lamp, mostů, přejezdů, silnic, turistických značek nebo záchranných bodů.